Čau lidi, jo. Čau lidi. Ty dnešního videa tentokrát si podíváme na part 2, vlastně koukání na to vlastně short. A vlastně na, bylo ještě k tomu nějaký reakce, to jdeme na to. Sigmamen, já Sigmamen. A tohle, jo to znám. Prostě si dal kučkovouta a ona se myslí, jakože jí to dá kučkovat auta, ale ona si, jako on se mýl, jakože a ten kučkovout auta bude, jakože to je jen po něj. Smutná zpráva pro fanoušky filmu Avatar. Třetího dílu se bohužel nedočkáme v prosinci 2024. Jak bylo původně v plánu? I přesto, že je film už natočený a v současnou chvíli se pracuje na Okay. Nekecej. Nekecej. Vlastně. A hovínko. Okay. No mami. Ruské metropoli je teď zpravodaj Karel Rožánek, kam je jaká bezpečnostní opatření v této chvíli Moskvě platí a je jasné, kde je prezident Putin. Asi do prčic. Letěl. Odletěl do prčic. Dobrý večer, tak mluví se o tom, že prezident, ruský prezident Vladimír Putin odletěl do Petrohradu, ale to jeho jo, vůči Jo, Sweetie, it's time for church, oh my god. Mama, my hand is getting tired, can you help me finish? Baby, I told you to do this last night, but I guess mommy can help you. Thank you, I've been trying to clean these stupid shoes forever. Jo, on dělal na botíku, jako jo. On dělal na tom, no. Vybrčili. What the hell? Kdo je? Nějaká ryba, či je? Jo, to se neznám. Jo, Mia, nebo Mia. Vlastně odejde. Vylegon i Zadra. Jo. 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 Zem. 9 roku. Jo. To je asi v roce. No, to je v roce. 20 let?
Bridge. Happy. A tak musí být vyklamy díle. Češi nebudou ať vyfládaný. Teď jsem to musel nějak zase vypouznout a by všude byly ruský invaze. Já to nevěřím, to má být. To nevěřím. Co to bylo? To bych dal taky. Dneska jsem se dopočítal. Nespíš. Teď je vlastně asi po páně Amanda. Okay.
aby teď to nebylo dlouhý, tak se nějakým odločit. Tak jo, děkuju za sledování a u dalšího vlastně pokračování dáme trojku, jakože trojka, jakoby část třetí, jakoby, jo? Tak dejte like, odběr a napište mi do komentářů, jestli co chcete, pak abych natočil. Buď, jakoby, mám tu Lego Skidip, tohleta, jakoby non-stop. Nebo Roblox, nebo co chcete, tak mi můžete napsat do komentářů, jo? A na konci mýho videa, jakoby úplně na konci, až přestanu jakoby úplně natáčet, tak vám řeknu úplně moje poslední tajemství, jakoby, jo? Tak budeme muset na to počkat, tak jo? Tak se mějte hezky a milujte své rodiče. Čau.